Zítra se dožívá 65 let člen předsednictva a tajemník UVKSČ soudruh Miloš Jakeš. Soudruh Jakeš zasvětil celý svůj život obětavé práci pro komunistickou stranu Československa a lid, pro budování socialismu v naší vlasti, pro upevňování přátelství a všestranné spolupráce se Sovětským svazem a dalšími socialistickými bratrskými zeměmi. Od vstupu do komunistické strany Československa v červnu 1945 postupně vykonával řadu odpovědných stranických, státních a veřejných funkcí. V roce 1966 byl zvolen členem ústřední kontrolní a revizní komise KSČ. V březnu 1968 se stal jejím předsedou a tuto funkci vykonával do roku 1977. Aktivně se podílel na překonání krize ve straně a společnosti, na obnovení marxisticko-leninského charakteru naší strany a naplnění programu dalšího rozvoje socialismu v naší vlasti. V roce 1977 byl kooptován za člena ústředního výboru KSČ a zvolen kandidátem předsednictva a tajemníkem UVKSČ. Od roku 1981 je členem předsednictva a tajemníkem ústředního výboru strany a předsedou Národohospodářské komise UVKSČ. Svou rozsáhlou politickou a organizátorskou prací se významně účastní naplňování linie 17. sjezdu strany, zápasu za urychlení sociálně-ekonomického rozvoje naší společnosti. Při příležitosti 60. narozenin propůjčil prezident republiky na návrh předsednictva UVKSČ Miloši Jakešovi čestný titul Hrdina socialistické práce a řád Klementa Gottwalda za budování socialistické vlasti. Je také nositelem řádu republiky, řádu vítězného února a mnoha dalších našich a zahraničních vyznamenání.